Petra Vávrová, já tady už tam co? Nikola z Kratochvíl, Jan Blaško a pan Václav Klíčka. A chtěli bychom vám představit svůj kolegu, který jsme vám již nastínili včera. Takže vlastně je to cesta vpřed, kdy do roku 2025 bývá pouhý 12 let. S ohledem na rychlost celosvětového vývoje musí město Ústí držet krok s dobou a využít příležitosti a vylepšit svou pozici. Potřebný pokrok musíme zajistit v dnešní době, kdy jsou prostředky, lidi chtějí vlastně držet krok, chtějí si vlastně být vlastenci toho města a pro propojení návrhu různých iniciativ, kdy lidi dávají své nápady a možnosti, dosáhneme naší vize spokojenosti občanů, tady prostě na to důjící. Tak jak jste viděli včera, tady ten obrázek, kdy se budeme snažit, aby Ústí v roce 2025 bylo regionálním lídrem, tak jsme vymysleli tyto dva projekty, kdy tady kolega vám je pak dále přiblíží. Tak RMIC je název Regionální multifunkční inovační centrum, kdy a OM to je obchvat města. Obchvat města. A vlastně cílem toho je propojení, že Ústí spojuje ne řeky, ale i lidi a jejich aktivity. V roce 2025 je Ústí regionální centrum propojující funkční aktivity z různých sfér, ekonomické, sociální, kulturní a ekologické, jak na místní, tak na regionální úrovni. Ústí proto má předpoklady společensko-institucionální, což je vypadné okresní město. Takže už tady jsou různé instituce správní, vzdělávací, kulturní a sociální. Takže vlastně tady je úřad práce, kino, divadlo, všechno. Je i v geografickém rozložení velice dobře umístěné, kdy je vlastně v centru Brstence, v jehož poloměru jsou další malá města, jako je Letohrad, Lanškrom, Česká Třebová a tak dále. A dopravní spádovou se musí železniční. A prostředek formování této identity, zřízení právě toho centra, jak už jsem vám předtím říkal, v centru regionu bude instituce, mým smyslem bude ono propojování, situovat do přirozeného centra města. To je využití právě Perly, tady včera. Tak tady vidíte přibližnou podobu, jak by taková budoucí Perla se dala představit, aby to bylo moderní a taková, dá se říct, naše klouba. A vlastně bylo by to místo, kam by mohla jít celá rodina, kde by tam měli vlastně koutek pro sebe děti, zatímco tatínkové by si šli do hospody a maminky by si šli popovídat někam do klidného centra. Samozřejmě by tam byl i nějaký klub pro seniory, kde by se mohli společně sejít. Byl by tam i zábavný klub nebo nějaký moderní klub pro mládež. A mimo jiné bychom tím chtěli podpořit studenty a podnikatele. Co se týká těch studentů, tak by zde byla návaznost vlastně na vysoké školy technické, a kde by studenti mohli získat různé informace a také bychom rádi podporovali podnikatele. A vlastně tohle centrum by mělo zajistit spolupráci nejenom společně zainteresovaných firem, skupin, ale také spolupráci měst, protože že my jsme úzní malé město a sami se můžeme nějak globálně těžko prosadit, takže my jsme spolíhali na spolupráci více měst, na začátku to byla Česká Třebová a tak dále. Vytvořili bychom síť skupin, firem, měst, které by stály společně za školou, které by společně stály za jeden pro vás a snažili bychom se posílit ten ekonomický trh, posílit vývoj, dostat se na ty high-tech technologie, high-tech úrovně. Takže vlastně divizí nebo prostorem toho RMIC je sociální prostor, kde je komunitní centrum, prostor pro setkávání občanů, aby se
tam mohli bavit, mohli studovat společenské aktivity, kulturní vzdělávací, ve smyslu toho, co říkal dnes ráno pan Smrš, jak to na důvěku na centrum funkční vzdělávací, jsem říkal propojení regionální vzdělávací zařízení, koordinace funkčního vzdělávání, vazba spolupráce s univerzitami, firmami a podnikateli. Dále by to bylo Centrum pro kulturu a sport, klub mladých, vazba na studenty škol, možnost pro realizaci kulturních společenských aktivit, dělání různých karnevalů, plesů, vznik mladé hudební scény a tak. Centrum pro organizaci koordinace sportovních aktivit, kdy vlastně malá města, vesnice nejsou schopni se protlačit. V dnešní době nemají dostatek financí, aby mohli ty své kluby dostat na vyšší ligu, tak právě tady to by byla první možnost, jak se spojit a dostat se výš. Dále ekonomika, to je ta podpora toho podnikání podnikatelů, kdy by tady měli možnost získat informace tady v tom regionu, aby mohli vědět, nebo aby zjistili, co chtějí lidé, jaký výrobky, jaký služby by mohli nabízet. Dále inovační centrum by vlastně podporovali znalosti nebo nějaký ten marketingový nápad o regionální a sociální benefity, inovační partnerství. Situací, když
když by byl záchranářský výjezd způsobit potíže, čemuž bychom se tímto chtěli vyvarovat. Tady to nebylo vidět. A jednalo by se o klasickou dvouproudovou silnici, tam není potřeba zvolit. Byly by tam nějaké přemostění, které právě... Ten kontakt s tím lesem, jako... Kontakt to se by bylo přes ty přemostění, prostě. To mám protože je jako velký problém. Chlapě, zapotali rozhodně, ale to by všechny cesty cyklistů a těch slabších účastníků provozu jsou povrch. Že je dobrý, kdyby to byl tunel, jako, že by se to vůbec nevěděl. To by nás taky napadlo, že možná by šlo řešit tunel, to neřeším. Jakoby ten není vyprojektovaný, tady to má nějaký základ vlastně
tom územním plánu. No, problém, že takže vzhledem k tomu, že to má být realizovatelný, tak jsme se rozhodli jít tou cestou selektovat. Jenom jestli tím vaším výběrovým vzorkem bude třeba někdo, kdo má postavený na moře s tím rodním sídlištěm rodinný domek. No. Já jsem se chtěl zeptat teda, která z dvou odpovídala v té anketě, tam s vaší kolegy. To je falešná otázka. Kde je všem mapě hranice? Já jsem se na to odpovídal. Tohle je studie oficiálně z roku 2013, kterou město dostalo od odborníků. Tyška, je ta hnutla, my říkáme, ano, mám se hodit do koncepce, vyhle 2025. A to je někdo, to nemá smysl. A ty lidi, tam je rozvojový, tam jsou rozvojový území vidět, jo, tady, ty červený, a proto se to objíždí také do toho, protože původní plán, vy to znáte, Koupský, jo, byl rovně, tam došel rovnou za těmi domy. Tohle to je personální, protože ta rozvojová jako plocha byla větší, a překračuje se to asi v pěti místech, nebo v x místech, nad úrovní právě toho. Ale jak říkáte, že jo, je to tady v těch papírech, jo? No, jsme, a reagovali jsme na to, že prošla tím se vhodným hlediskem to nevím. A jenom, jakoby reagovali jsme na to, že vlastně tady na základě těch výzkumů, který zpracovala paní Šedová, nebo i Robert Osman v těch mentálních mapách, tak vlastně celý podměstí, který jakoby původně tvořilo jakýsi jedno z jáder města, tak vlastně tím současným útahem bylo zpomulovaný. A všichni, co bydlí zatím, tak vlastně se cítí být mimo to ústí, lidi se stěžují, že není dostupnost na nádraží, takže vlastně toto řešení by mohlo pomoct vyřešit tento problém uvnitř města. Pro vás to nevadí, ale urbanistům to je závada. No, jasný je, že všechno má nějaký důvod, ten ekologický. Myslím, že tenhle ten, jak tam byl v těch mentálních mapách, ten zelený límec, co vlastně si všichni pochvalovali. Takže tímhle tím zásadem, že by se zničil. No. Sice bychom teda... On by se částečně zničil, ale by se zničil. Černou jedna, tak ten nedá, ten není. To není jako vyřešení. Vlastně od toho krajiny, co je vzadu. Ale Černou jedna, tak ten nedá. A zase kdyby, že jo, my to my nevíme, protože to dostane lidi z města. Já nevím, jakože projíždějí městem, někde se to vyhumali. A pak tam jde, pak je tam zase ten problém s tou červenou oblastí, jak jsme viděli na mentální mapě. Ještě by mě zajímala jedna věc. Vy tady mluvíte o té spojnice třeba, ale tohle v té druhé mapce je vlastně ještě spojnice jakoby na tu Jilipchavě. Tam ještě ta zelená protažená. To není ale součástí vaší vize. Nebo je také? Já bych to nevím. Tady jsou naplánovaný, jestli se to dá. Jestli ptáme vaše vize. Protože to teda přemýšlí jako cakuje, jestli to chápu. To tam nebolo nevím. Tady je celá ta zkuška. Mě bych se, jako já osobně bych se hodně bál jako reakce veřejnosti, když byste chtěli zasáhnout tak pod cakuje. Dobrý, tak jak se jsem? Už jsme. Jo.